Tak, ahoj, zdravím všechny včelaře. Je to 10 dní, co tady zkouším takový experiment. Ten experiment je, že tady mám studenou studenou a tady mám studenou teplou stavbu. Tady do těch medníků, do druhého nástavku, jsem jim přesunul dva rámečky s plodem. Jo, úplně stejně, akorát jsem to celý doplnil stavebníma rámečkama. Teďka si půjdeme ukázat, jaký ten medník staví rychleji, jestli na studenou stavbu nebo na teplou stavbu. Tak, přesně takový rámečky jsem jim tam dával a ještě jsem jim tam dával rámkový krmítko a dostali jednou 3 litry, ne jednou 2 litry, jedna jedničky. Takže to bylo podněcování. Uvidíme, jak to vypadá. Jo, tohle byly ty dva rámečky, které jsem převěšoval. Tak, tady na ten krajní se ještě nedostali vůbec. No i když tady malinký stopy jsou, ale nic extra. Ten to už staví. A i tady se jim to spojilo. Ale taky už ho pěkně staví, jo. To byl taky prázdnej. Ten už vypadá takto. Dělničina. Dokonce zakladená trošku. Tento nic, ten jsem přesouval z podiště. A můžeme se na ní podívat. Tady jsou všude vajíčka. To jsem taky přesouval, ten byl vystavěný. Toto už byl zase ten stavební. Taky krásný. Taky zakladený. Tady už taky začali stavbu. To je ten poslední, tady taky teprve začínají. Jo, takže za 10 dní si myslím, že docela dobrý. Na to, že dostali jenom jednou 2 litry. Tak dám to dohromady. A potom jim připravím ještě jednou 2 litry, aby to pěkně dostavili.
to by byla studená stavba. No a teďka se přesunu na teplou, jo, tak uvidíme, jestli tam budou nějaký rozdíly, kde toho vystavili víc, kde míň. Bylo to úplně stejné, opět dva rámečky, krmítko 2 litry, 1.1. Krmítko tady mají taky suchý, jo, už dávno. Já jim tam ještě dneska večer dám další dávku. Tak tady nic. Můžu vytáhnout, tak tady mám prostor. Tady taky nic. Tam už tento stavěli, v té studené stavby. Tento taky nic. Ale tento je pěkně postavěný. Skoro dolů. Tak dobrý. Tak tento nic, ten jsem přidával, ten byl vystavěný. Můžeme se na něj podívat. Jo, ten je plně zanesený. Nějaký vajíčka tady jsou taky. Tento tady tak propadl, že to spojili. Koukejte na to. Tohle nádhera. To je ukázkový přímo. No tohle je krásně postavěný, zakladený, tady mám matičku. Jo, trubčina, dělničina, trubčina. Taky pěkně staví. Tady se má dělničina. Tady už taky staví, taky dělníčinu.
dám jim tam teďka 2,5 litru, protože tady ten barel má celkem 5. Má prše zadák, takže to pro ně teďka bude ideální. Úplně z toho sálá teplo tady. Tak. Můžete mi napsat, jaký ten medník s těma stavebníma rámečkama dle vás vyhrál. Podle mě, nebo můj favorit je ten medník na teplou stavbu. I když tam stavěli těch rámečků míň, tak je měli víc dostavěný než na tom studeným. Ale takový pravý výsledek uvidíme až za dalších 10 dní, kdyby to teoreticky měli mít postavený všechno. Toť vše, doufám, že se vám video líbilo, že to pro vás bylo zase něco novýho a uvidíme se opět příště. Ahoj.